Nový automobil Škoda 1000 MB se zrodil. Vůz se zabíhá na válcích a jen malá část na silnicích. Seřízení světel na regloskopu. Zároveň s automobilkou se rozrůstá i celá mladá Boleslav. Vyrůstají nové ulice, lemované moderními mnohoetážovými domy se sítí obchodů a služeb obyvatelstvu. Vůz Škoda 1000 MB má výbornou jízdní stabilitu, která uspokojí nejen nejnáročnějšího zákazníka, ale i ty, kteří mají rádi sportovní způsob jízdy.